Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím a vítám v mém kreativním YouTubeovém studiu a vítám vás také u sledování druhého dílu háčkovaného raglan svetříku s kruhovým sedlem a jednoduchým V-čkovým vzorem. A já ještě připomenu, že podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v infoboxu pod tímto videem. Psaný návod je k dispozici zdarma na mém blogu. My jsme v prvním díle si uháčkovali tohle kruhové sedlu a už jsme začali háčkovat tělo z vetříku. Háčkujeme přízí aura, což je příjemná směs bavlny a lnu. A háčkujeme háčkem 4,5. A my jsme se pustili do háčkování těla z vetříku a já jsem vám slíbila, že si v tom druhém díle ukážeme, jak háčkovat rukávky. Ty rukávky mají nyní vlastně velikost 18 V-ček. My jsme rozdělovali ten raglan, tomuto kruhové sedlo, na 4 díly. No a já budu nyní háčkovat ten rukávek tak, že navážu přízi přímo v místě, kde jsme háčkovali V-čko, do středu toho řetízku, do těch třech řetízkových oček. Tak tam já navážu přízi a uháčkuji V-čko. Takže budu mít naproti sobě vlastně dvě V-čka. Jo? Takže ta V-čka se nám dotýkají, jedno je vzhůru nohama. A uháčkuji klasicky pět řetízkových oček a polodlouhý sloupek. Tak. No a pak nás tam vlastně čeká těch 18 V-ček kolem dokola, ta V-čka, která jsme přeskakovali. No a já jsem si tady nechala označovat, ten označovač je mezi těmi V-čky. Jo, ta V-čka, která jsme přeskakovali na ten rukávek. No a vidíte, že ta mezírka mezi těmi V-čky je poměrně veliká. Takže buď ji můžete zašít, anebo já jsem se rozhodla, že ještě do tohohle toho prostoru uháčkuji jedno V-čko. Takže než začneme háčkovat V-čko do V-čka, tak já si ještě zde uháčkuji takhle jedno V-čko. No a potom už mi tam navazuje to další V-čko a těch dalších 18 tedy. A tam už háčkuji V-čko do V-čka, kolem dokola. A zase si přidám stejným způsobem V-čko na té opačné straně, aby tam nebyl moc velký odskok mezi tím prvním a posledním V-čkem. Tak. Takže to je jenom takové doporučení. Někdo tuhle mezírku klasicky potom zašije, když doháčkuje ten rukávek, tak tohle místo prostě sešije dohromady. A já jsem tam háčkovala tedy to jedno V-čko navíc. Končím tedy V-čko do V-čka. Vidíte, že je tam takováhle ta proluka. Takže já tam přidám ještě jedno V-čko. No a tím pádem já budu mít v první řadě toho rukávku 18 plus 1 plus 1 plus 1, takže plus jakoby 3 V-čka. To znamená 21 V-ček kolem dokola. Spojíme zastavéčka pevným okem. Háčkuji tedy do druhého řetízkového očka. Od začátku řady. To je klasika. No a já budu nyní, protože ten rukávek, já mám ráda, když ty rukávky nejsou nějak příliš upnuté v podpaží, takže tahle šířka super. No a teď už bych začala zužovat ten rukávek. A já budu zužovat postupně. A budu zužovat v každé druhé řadě. A pojďme si ukázat, jak na to zúžení. Já se přesouvám pomocí pevného oka zase do středu toho prvního V-čka. Uháčkuji si pět řetízkových oček a polodlouhý sloupek. Tak. No a potom do druhého V-čka, za tím prvním V-čkem, budu zužovat. A to velice jednoduše, že já do toho druhého V-čka si uháčkuji jenom polodlouhý sloupek.
a potom do dalšího Včka háčkuji klasické Včko. Takže do druhého Včka já jsem háčkovala polodlouhý sloupek a do třetího Včka zase háčkuju Včko do Včka. Super. Tohle je způsob, jak můžete úplně jednoduše ujímat, snižovat počet těch Vček. A tímto způsobem můžete ujímat, kdybyste potřebovali i ten svetřík zúžit třeba v pase. Tak na tom těle můžete takhle ujmout. No a já budu háčkovat do toho posledního Včka zase stejně polodlouhý sloupek a spojím pevným okem. Takže my jsme z těch 21 Vček, které jsme měli v první řadě, se nyní dostali na minus 2, to znamená na 19 Vček. Háčkovala jsem tedy polodlouhý sloupek do toho druhého Včka a do posledního Včka. A já jsem na tom mém rukávu ujímala v každé druhé řadě o jedno Včko, takže ten počet se mi postupně snižoval, až jsem dosáhla počtu 15 Vček a pak už jsem pokračovala bez ujímání. Takže máme nyní háčkovanou druhou řadu, máme tam těch 19 Vček a hned si ukážeme, jak pokračovat v tom dalším háčkování. Ten začátek je vlastně stejný, budete háčkovat Včko do Včka a potom Včko do následujícího Včka. To znamená, že budete vlastně ignorovat ten uháčkovaný polodlouhý sloupek, který tam je, ale háčkujeme vždy do té tři řetízkové mezery. No a jakmile začnete ujímat, tak doporučuji zase vyzkoušet, jestli vám hezky ten svetřík sedí, jestli vás nepne přes prsa, jestli vás nepne v podpaží. Ano, a když je všechno v pořádku, tak můžete vlastně pokračovat v háčkování a doháčkovat tělo toho svetříčku, doháčkovat rukávky. Tak já jsem doháčkovala tělo toho svetříku, to bylo velice snadné, háčkovala jsem jenom Včko do Včka, nerozšiřovala jsem, ani jsem neujímala v pase, takže ta šířka je vlastně pořád stejná a háčkovala jsem 21 řad toho svetříčku a v každé té řadě mám tedy 38 Vček. Tak, super. No, můžete si samozřejmě ten svetřík uháčkovat, jak potřebujete dlouhý. Můžete ho případně projmout v pase, můžete ho rozšířit, aby byl oversize, to už nechám na vás. Já jsem tento svetřík háčkovala na tělo, ale tak, aby se pod něj vešlo nějaké tílko nebo tričko. Tak, já mu ještě přeměřím na délku, vlastně jenom to tělo toho svetříku vychází na nějaký 29, 28, 29, 30 cm. Se ten vzoreček trošičku vytáhne tím nošením, jak jakoby spadne a ta látka dolů a na šířku mi vychází na nějakých 40, 41 cm. Super. Zase ten vzoreček hezky obepíná postavu, můžete ho uháčkovat pěkně přiléhavý a ten vzoreček je velice pružný, flexibilní, takže se prostě pěkně přizpůsobí obvodům těla. Tak, no a my budeme pokračovat v háčkování toho rukávku. Mně vlastně zbývá jedno celé klubičko, to je příze Aura. No a kdo by chtěl, tak ten svetřík klidně můžete háčkovat i takhle s krátkými rukávky. A pokud byste háčkovali svetřík na léto, tak já myslím, že i takhle vypadá moc hezky. A takže klidně i verze s krátkými rukávy. A můžete využít ten svetřík právě, že háčkované z té příze bavlna, len a je příjemný k nošení i na holé tělo. Tak, jak to dopadlo s těmi mými rukávky? Já jsem ujímala v každé druhé řadě o jedno Včko, zhruba do poloviny toho rukávku, tam mám označovač a pak už jsem pokračovala bez ujímání.
a háčkovala jsem na 15 V-ček kolem dokola. Uháčkovala jsem ještě lem toho svetříčku a ten jsem háčkovala tak, aby byl stejný jako vlastně začátek toho svetříku, jako ten lem, co máme ve výstřihu. To znamená, že to jsou úplně jednoduché krátké sloupky háčkované do řetízku. Tak já mám ráda, když ten vzoreček je takový hezky sladěný, symetrický. No a stejný lem jsem háčkovala i na rukávek. No a my si hned ukážeme, jak tenhle jednoduchý lem uháčkovat, tak aby mi pěkně ladil právě s tím začátkem toho kruhového sedla. A pokud chcete zvolit nějaký originálnější zakončení toho lemu, pikotky nebo hezky třeba se tam mohou do těch V-ček háčkovat takový ten mušličkový vzoreček. Nechám na vás, jestli to budou ty obloučky. Já jsem prostě zarovnávala ten vzorek, aby byl hezky rovný. Tak mě po uháčkování těch rukávků zůstalo ještě maličko klubička, takže jsem háčkovala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 řád toho svetříčku plus lem, abych doháčkovala to klubičko. Takže jsem ještě dvě řady přidala a máme i vlastně stejný počet řad na tom rukávu. Jeden, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři. Takže 23 řad těch V-ček a lem. Paráda. Tak, no a já vám ještě musím ukázat, jak uháčkovat ten lem, abychom měli tedy kompletní tenhle videonávod. A já jsem ty rukávky háčkovala tak, aby byly spíš uší, nebo aby se zužovaly a i ten lem, aby byl zužený. Tak, vidíte, že my končíme řadou klasicky těch V-ček a spojíme ta V-čka pevným okem. Tak. A já mám 15 V-ček kolem dokola. Končím tím rukávkem. A já se přesunu do středu toho prvního V-čka a ve středu toho V-čka uháčkuji jedno řetízkové oko a potom krátký sloupek. Tak. A budu háčkovat dvě řetízková oka a krátký sloupek do dalšího V-čka. A zase dvě řetízková oka a krátký sloupek do dalšího V-čka. Dvě řetízková oka a krátký sloupek do dalšího V-čka. Vidíte, že to je vlastně podobný ten vzoreček, jako jsme začínali háčkovat úplně na začátku to kruhové sedlo. To jsme háčkovali vlastně do každého toho třetího řetízkového očka V-čko. Takže my tady háčkujeme zase opačně, dvě řetízková oka a krátký sloupek. Pokud byste chtěli mít ten rukávek, aby byl jakoby širší, tak háčkujte mezi těmi krátkými sloupky a tři řetízková očka. A měli byste tam mít 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 těch řetízkových mezer. Já mám tedy mezi krátkými sloupky dvě řetízková očka. Pokud nechcete mít ten rukávek tak užší, tak jakoby zúžený, tak klidně háčkujte tři řetízková očka. Vyměnila jsem háček, vzala jsem do ruky háček číslo 4, takže o půlku čísla menší a háčkuji jedno řetízkové oko a krátký sloupek. A nyní budu háčkovat krátký sloupek do každého toho řetízkového očka. A potom zase krátký sloupek do krátkého sloupku. A krátký sloupek do každého toho řetízkového očka. Takže jeden a druhý krátký sloupek.
a zase potom krátký sloupek do krátkého sloupku. Tak, já jsem vzala menší háček, aby ten rukávek se ještě o trošičku zúžil a máme tam tedy 15 x 3, takže 45 krátkých sloupků kolem dokola. Super. No a tak to háčkujeme až zase úplně do konce řady a ukážeme si, jak hezky spojit takovým tím neviditelným spojem ten první uháčkovaný krátký sloupek a poslední uháčkovaný krátký sloupek. Tak já ustřihnu přízi, vezmu si jehlu a tam vlastně mezi tím prvním a posledním uháčkovaným krátkým sloupkem vyšijeme takové Včko. Takže já vedu přízi nebo jehlu pod první uháčkovaný Včko na prvním a krátkém sloupku, takže pod tu přední a zadní nitku. A potom se vracím zpátky a píchám tu jehlu vlastně do prostřed, do mezi přední a zadní nitku posledního uháčkovaného krátkého sloupku a vedu jehlu i zároveň na vnitřní stranu toho rukávku. A takhle krásně jsme tam vyšili takovéhle Včko, spojily se nám ty krátké sloupky, ten první a poslední, no a potom už můžete jednoduše ten volný konec zašít, samozřejmě zašít a všechny ty konečky, které nám tam zůstávají, no a svetřík budeme mít hotový. Tak, nádhera. Tímhle zakončením jsem zakončovala vlastně i ten spoj na tom opačném rukávku a také ve spodní části toho svetříku, jak máme ten olem. Tak, tohle je zbytek klubiček, který mi zůstal, takže opravdu jsem se snažila využít všechna tři klubička, která jsem měla připravená na tenhle ten svetřík. No a my si ten celý svetřík ještě jednou přeměříme. Tak. Já určitě ještě musím zašít ty volné konečky a vyndat označovače, zůstává tam vlastně označovač v místě. Tady vidíte ten červený na rukávku, kde jsem přestala ten rukávek rozšiřovat. Do té doby jsem, kde jsem ho přestala zužovat, do té doby jsem zužovala v každé druhé řadě o jedno Včko. Tak a ten rukávek kolik měří? Takže dostáváme se na 53 cm a v té vnitřní délce mi vychází ten rukávek na, to vezmu od toho označovače, se tedy zužuje na 33 cm. Šířka toho rukávku a v té horní části vychází na 17 cm. A ve spodní části po tom zúžení máme 13 cm. Perfektní. No a já ještě změřím délku a šířku těla toho svetříku. A na šířku máme také 32, 33 cm, to je vlastně stejně jako ta délka toho rukávku. A na šířku se potom dole ten svetříček trošičku stáhnul tím lemem. Takže jsme na těch 41, my už jsme vlastně tu šířku měřili víckrát a potom zúžení, nebo respektive obháčkovávání těmi krátkými sloupky jsme na nějakých 39-40 cm. Takže asi centimetřík jsme ujmuli. Paráda! No a to už je konec mého videonávodu.
Já bych vám moc ráda poděkovala za pozornost. Doufám, že se vám tento návod líbil. Pokud byste měli jakékoliv otázky, neváhejte se na mě obrátit. Můžete napsat komentář přímo do boxu pod toto video. Zastihnete mě také na mé facebookové stránce, Pinterestu a Instagramu. Já vám moc děkuji za pozornost. Pokud se vám návod líbil, poprosím o váš like a budu ráda, když si nastavíte odběr a budeme se pravidelně potkávat i u mých následujících videí. Já se s vámi tedy loučím, no a přeji vám, ať se vám tenhle ten krásný vzdušný svetřík s véčkovým vzorem povede. Je opravdu zpříjemné, příze bavlna len, příze aura. Je to takový ten typ celoročního svetříku. Já jsem ho tady háčkovala na dovolené, takže jsem se ho užívala krásně za těch letních večerů, ale věřím, že si ho užiju po celý rok. Určitě mi dejte vědět, jaký typ styl svetříku jste háčkovali, jestli na tělo, oversize, dlouhé rukávy, krátké rukávy. Prostě jak to dopadlo. Přeju vám ještě jednou pohodové háčkování, mějte se krásně a těším se zase příště. Ahoj!